rovně a na, měla by být další polní, tak na ní doprava a hned doleva. Pojede se po polní a projede se lesem. A jestli přežijeme ten les, tak za lesem zastavíme a... Tady doprava, že jo? A podle... Jo, tady doprava a hned doleva. Tak, a už to točí doleva, už to točí doleva. Vidím, já to vidím. Tam to lidi psychne. Do toho lesa. Je do toho lesa? Jsi já prdel, ne, mě neposlouchej, já jsem jel neposlouchej. Ty debil, ty vole. Ne, po cesty, vole, neposlouchej ho. Kurva, psycho. Psycho, vole, držu mu, kurva. Toto ti císař neodpustí. Máte ožralýho řidiče, ne? Negativní, všichni poukali a bylo to v pořádku. Ach jo. Co to byla ta předchozí mise za dřema, to nechce opustit. Já sice Apex nemám, ale na Apex mám na... Tady má Apex a nehrál, ne? No, tam byl nějaký objekt. Nějaká... No, to jsou... Takže, tak teda jsem koupil nějaký kom, tak jsem se zastavil na to, tak jsem opravdu jsem můžu koupit 8 do DR3 alebo 16 GB. Já si myslím, že u army závisí víc na frekvenci, než na velikosti. Frekvence je jedna. Jako, to jsem to tam písal. Jako hele, takhle, jakoby když dáš 8, tak ti to stačí bude, když dáš 16, tak arma ti stejně sežere ještě víc než těch 8. Ale jakoby když budeš mít 8, tak ničemu neublížíš prostě. Jo, ta EPS jako to vlastně ne... No hele, jak kdy, ona dokáže sežrat i 5, ale prostě to na týře na tý, ale na týře to nepoznáš, no. Mně jde o to, aby to mělo strepné detaily a normálně hry jako 12 fokusů. No tak to si myslím, že ti stačí 8. Tak jo, blížíme se na bod Observe, tak opatrně. Tam jde o to, že to, ta arma je nastavená už jakoby... Jedička na dvojku, zprava. Běží jen na dvojky garant. Slyším, přijdem. Tenkrát to dělali... Prosím tě, vy se budete na to město blížit ze západní strany, to znamená za pomocí Pandoru proskoumáte kotu 284 a budete se držet od západního hrany lesa, jo? Příjem. Rozumím. Západ, příjem. Kontakty nás 19. Tak jo, zastav a pust nás ven. Přijme. Nevidí. Bez kontaktu teďka viděl ven. Jsem to. Tak jo, Mucho, pokračujem pomalu na tu křižovatku před náma. Příjem. Tak jo, bando. Před? Dobrý, jedičku na jedičku na dvojku, jo? Vydejte se na observe, zkontrolovat a postupovat na vaše pozice, pojď. Tak jo, zastav tady a půjdem to točit na jich. S tím, že půjdem pokračovat na kotu 284 severozápadně od vesnice. Příjem. Sebele, na cizí. Jo, postupujte dle makru. Na mě dej na cizí interakce. Kdyby tam někde na penisu. Hlavně ho nezastřel. Je to, hotovo. Připoj se k jeho. Ne, připoj se k jeho. Tak jo, pokračujem. Proto, psycho, možná nemáš to slečnu. Jako kot, vole. Ten kalce připojuje, vole, nejaký. Tak jo, Mucho, hrneme to po kraji tohoto lesa na jihozápad na kvotu 284, měly by tam být nějaký objekty, nějaká zástavba, příjem. Pandu rozumí, chceš nás, bychom jeli první? Profo, pochopil jsi to ten náček? Vydrž. Jo. Jo, jasně, budeme na kvotu 284 a tam se přesouvat lesem nebo po kraji lesa na Observe 2.
a poté budem útočit na cílovou vesnici. Půjď. OK. Ečko na jedničku zprava. Tak jo, ucho. Plán je takovej, pojedeme po kraji lesa na tu pilotu 284. Vyjedete po kraji lesa a kryjete jak kdyby ten zevnějšek jich, jihovýchod a pěší půjde po kraji lesa vnitřkem lesa. Příjem. Zautočí z toho vašeho směru, jo, příjem. Jo, pandu rozumí. Knižka rozumí jako na. Ok, držte se kousek za náma, příjem. Rofa, zpráva nutné. Slyším? Na těch barákách, co jsem tě poslal, je tam nějaká pěchota, jo, dej si pozor. Rozumím. Tak jo, pozemní mucho, změna na té kotě 284, je tam nějaká, je tam nějaký kontakt. Zkuste to vysunout po této cestě, až tam uvidíte a koukněte, pokryte příjem. Příjem. Dobrý výdek za kopcem, jo, podíváme se, co tam je, ze šupně značecího. Tak jo, jdeme na lesem, pojďte. Jdeme. No, zase jdeme na lesem. Já jsem to nehrál. Tak zase. Pojďte, sorry. Třeba mi jdem lesem, poprý. No má, jde, máš vytažený podvozek a vypadá to hrozný konec. A to dobrý. Hellstone. To je nomád, vím, to je schválně, kdyby náhodou. To je schválně, aby nezapomněl, příjem. Mucho, hlavně opatrně, aby si nebyl vidět z toho cílového města, z cílové vesnice, ať nejseš tolik neráně. A tečka, nebo vidím do nějaký tanky přijel. Překvapivě hlídka za 12. Jo, vidím to taky, ale... Pandu rozumí. Ty jo, tady jsou dobrý FPS. Že? Taky mám 19. Kde máš hlídku? Já ji nevidím. Ne, už mám 22. Jo, vidím hlídka. Šo partizáni. Mucho, bacha, hlídka mezi náma a tím tou kolotou 284 na poli minimálně dva partizáni. Dobrý, probudíme se, tak je. Ečku na nomáda, zpráva. Budeš je Viktor Troska. Nomád, tuší. Máme na mužce oba. Map je zaznačen zátara. Rozumím, používajte na pěchotu primárně kulomet, pokud to nepůjde možný kulometem, tak ano, přijel. A hlavně rozlišujte průbojný a výbušný. To zátara se není pokud je někde dál v městě, jo? Takže break. Rozumím, držte nějak pozici a poskytnete kryti pozemní, můžeme se přeschovat na to, koho tu přijel. Rozumím, Charlie, máme perfektní výhled na tu kotu 248, jsme krytý v bodě města zleva. Rozumím, držte pozici. A případně kontrolujte, kdyby něco jelo z jihu, z té cílové vesnice přijem. Pandu rozumí. Hint, nic to není. Tak jo, Charlie, jdeme na vesnici. Teda na tu kotu. Ok, hint, točí na zátaras. Good, směr sever, pryč. Se snažím, ale on to naletí. Jsi pod palbováčka. Já vím, ale to nemůžu ovládat. Zase mi najdou zvuky army, to je paráda. Dobrý, že? Dobrý, jednička, Ečku na jedničku, snažte se lokalizovat to Ačko, jo, příjem. Tak jo, jdeme lesem. Lesem, kdyby byla palba na nás, tak mi to řekni, ale neslyším zvuky army. Aha. Nebo my nebudeme říkat jenom... Jsme všichni, dobrý. Všichni. Jo, počkej ještě chvíli. Mucho, když tak to vytáhni, vypadá to tak, ta 284 vypadá v pořádku i ta planina předtím. Vytáhni to tak trochu, aby si viděl jenom tou věží na ty směr to město. A likviduj, co můžeš, příjem. Jo, Delta Pandu rozumí. Ečku na dvojku zprava. Jo, jdeme.
Jdem. Jdem, jdem úplně stejně jak minule. Dobrý vědět. A ty nevím tyhle koho Vladan volal, jestli mě nebo koho. Ečku na dvojku zprava. Ten minule jsme šli bez techniky. Slyším tě, příjem. Jak se na tom profo, příjem. Měli jsme tady nějaký dva kontakty poblíž té koty, je to v pořádku, přesunem se na kotu a pandu rozstřeluje z cesty, co může vidí v té hlavní vesnici příjem. Ok, rozumím. Ečko na nomáda. Mám příjem. Posadil jsi to na zemi, pokud jsem schopné, příjem. Dobrý vědě. Nejno vás, jsem živý, zdravý, plná ulice. A můžeš lítat, jo? A rozumím, můžu. Dobrý, vyjdeš za tím kopcem, jo? Jedička, zprava. Tam jsou celkem oni otevřený na tom kopci. Tak jo, jdeme. Jednička na příjmu, jednička na 113 naším pandurem. Rozumím, podařil se nám lokalizovat to Ačko, příjem. A Ačko zatím přesná pozice negativní, jenom odhadem se nachází spíš v té východnější části vesnice a nachází se tam ještě jeden technikal s 50. Tak jo, Amone se mnou, zbytek přes cestu a zkontrolovat to. Hej, ty parchante. Od kdy to jde otevřít? Tady nomád letěl se na stepaní pozici. Do prdele. A ten zvuk je boží, poslouchej. No jo, asi nikdy neotvíral sta dolů. Druhý symbol zadá. To zpráva. Tady dvojka, zajistili jsme koutu 284, nic tu není. Pokračujeme podal lesa na další pozici, příjem. Rozumím, Ečku, pro dvojku, jo, vlastně moči mojí proti strany, jo, ten kraj lesa je čistý, můžete ten posud zrychlit, příjem. Tak jo, jdeme napřímo, pojďte, 1-6-0. Mucha. Kvota 284 zajištěná, nic tu není, pokračujem dál po západní straně té louky, na kraji toho lesa, takže bacha na friendly fire, přijel. Žádný a Delta Pandur, mám na vás vizuál, já Delta přijem. Rozumím, pokud tam nemáte na vizuál další kontakty, tak se trochu posuňte. Mělo by tam být asi háčko, plus nějaká další technika, přijem. In, příjem. Ty jsi celé severně od vesnice, jo, na lokalizaci toho AAčka, jo, čili si měl rychlost. A tak, abys to přiletěl jsem rychlejc. Přijem. Budeš nám nada. In, tady jsem mi jdu na to. Tady vlevo. Profus nervózní, ne? Co? Jednička zprava. Nejseš nervózní, neznervózní. Tady jednička. Jen dělá volavku, jo? Pojď, uvidíš se, si no vidíš to Ačko střílet. Tak jo, bacha na to, jo. Rozumím. Že bacha na to, ať to nedostanete z vesnice. Tady dvojka pěší, jsme na bodě observ, jo, a pokračujeme dál, příjem. Rozumím, dvojko, pokračuj dál, jo? Třeba dle uvážení povolena. Rozumím. Jo, Charlie a Delta Pandur, posouváme se dopředu, jste tak 50 metrů před prvním záběrem. Ečku na Hinda, udělím ještě jeden průhled, jo, příjem. Rozumím, posun libovolný, ale hlavně opatrně mu stane, že jde dopředu, příjem. Rozumím, Charlie, mám na vás vizuály a Delta příjem. Rozumím, příjem. Charlie pro Deltu, vidíte na ten záteras pořádně, příjem? Negativní do 30 vteřin. Ale to je libově, ty. Tak jo, po kraji lesa. Po kraji lesa, posouváme se na jich. Příjem. Jednička potvrdí, že to Ačko eliminovala. Nemůže potvrdit, zničili jsme Jeep. Sorry, musel jsem si podívat na jich.
Charlie a Delta máme. Okay, rozumím. Na ten zátara jsem tady čistý. Rozumím. Okolo záterasu a od záterasu se pro případ vyhněte cestám, jeďte mimo cestu, ať kdyby miny nebo tak přijel. Hero, to rozumí. Ječku na doma opakuj příjem. Co je, co je? Dobrý, rozumím, zůstaň severně od vesnice v nějaké standby pozici, jo? Nějaká paluba po nás? Máte rozumí, přesunul se. Tomáde, jsme pod palbou heliny. Vole, kde? Jdou po mně, po veliteli. Tak, krejci palba. Jenom má to, krejci v oblasti. Tady dvojka, máme tu nějaký kontakty s 240 z kopce, od lesa příjem. Furt žijou někde. Kula. Čáni a Delta, rozumím, že to z našeho polu 2-4-6. Rozumím. Pachaj, netrafíte naše příjem. Smoke out za náma. Jak jsi říkal ten směr? Dobrá práce, kdokoliv ho sundá. Ale tuším, to bylo nějak 2-1-0. Rád bych jsem se to ujmul já, ale nevím. Lacha na šrapneli. Tam spíš ne, propadl, kde je 260. Já nevím, já jsem ležel a dostával jsem to, jak kdyby z toho směru nějak. Hele, tak a tu, jdem to střekl. Máme nějaký mrtvý? Jednoho, ragy. Prdela. Amonet. To tam byl ty medic, ne? Nebo kde je medic? Asimátečko, Ragnos by mal být. No, taky dobrý. Tak jo, rozptýl a 2-1-0 tím směrem. 2-1-0. Tady dvojka, naše pozice. Observ, jdeme na nepřítele, 2-1-0, příjem. A pak nic nevidím přes tu brávu, ale... Tady má to uprostřed pole je pandur, hovor. To je ono, to je právě ono. Charlie pro Deltu, pokračujeme do lesa, najít ty nepřítele. Držte pozice, příjem. Delta rozumí, příjem. A to jsou nějaké partizáni, ne? Nebo co to je? Jo, jo. Jo, bez noh, přesouvá jsem se k tobě, pany. Ukaž normálně. Krvácím, pazím se. To je takhle on. To ukazuju takhle. Ale to musíš být blízko, víš to. Já jsem viděl, ale tady někdo ukazoval. Tak jo, a trochu průzkum okolí, jestli nejsou někde za kopce nebo tak. Já na jistoty. Určitě. Že by tady byl sám, to je to zase ne. Vytáhneme to na tu kotu. 3-1-0 tady tu. Jeho východ. Jo, tam už moc nechoďte, jdeme na tady tu kotu, na tady ten vrah. Tady jenom máte někdo ve vesnici.
Charlie a Delta. Slyším tě, příjem. Prostě ještě z toho města jsme tady teďka měli jeden kontakt, který šel za váma do toho lesa do kopce, eliminovali jsme ho, možná jestli tam bude víc. Rozumím, díky, když tak si můžete najít lepší pozici, pokud potřebujete příjem. Rozumím, my se přesuneme do toho kopce, blíž za váma. Rozumím, ale bacha na vesnici, aktuálně se nacházíme na kotě 310, jižně od bodu Observ 2, příjem. Tady nemá zbrojičku. Rozumím, 310, od vesnice. Od vesnice, kontakt. Ale za jedničkami žijeme, nevím jak zbytek. Tady dvojka, jeden mrtvý, ale v pořádku, Kolta 310, Pandur, Observ 2, příjem. Tady nemá pro všechny, je někdo ve vesnici nebo ne? Dva negativ. Byl ten medic, vole, easy. Vidíš, vidíš? Piče. Dvojka pro jedničku, bacha, nestřílíte do lesa naproti, na západ, příjem. Charlie pro Deltu, bacha máme, ale to bude asi náš, z naší pozice čistý východ. Zhruba tak stejná úroveň, jak jste vy, příjem. Jo, Charlie a Delta, rozumím, viděl jsem trasírky, střelce, nevím, možná podražený trasírky od jedničky. Nevím, to šlo přímo na nás, ale strom nás zachránil, příjem. Jo, rozumím, já jsem viděl podrážet se trasírky jedničky fakt vašim směrem, tak to mohla být skurvená náhoda. Skurvená náhoda, prej, že? To nebyl jo, teda, že... Mayday, mayday, mayday. Ty máš spojení s jedničkou? Break, break, jdu dolů. Tohle, počkej. Nomáde, kam jsi šel dolů? Západ za kopcem, jdu dolů. Rozumím. Jednička ičku, jste někdo naživu? Teda dvojka ičku. Dvojka potvrzuje, jsme na pozici, na kotě 310, západní od vesnice, příjem. Rozumím, ičku je dole a vy jste v pohodě? Jeden mrtvej, příjem. Jinak v pořádku, příjem. Tady doma žiju, běžím k vám. Rozumím, jednička má jenom dva členy a Pandura, jsme ve vesnici, prostřed. Já jsem v Sruzencích 014075 v lese, běžím k vám. Západ od města. Rozumím, nomáde, běžte na kotu 310, jsme poblíž, příjem. Tak jsme bez podpory. No má padl? Jo. Tehoven, vole. Ale pilot to přežil. No to je ještě horší. Bude pilot? Charlie pro Deltu, jak to s váma vypadá, příjem? Jo, Delta v pohodě, máme vizuál na severní část toho města a na jedničku nevidíme moc z jihu toho města. Rozumím, tak začneme se přesouvat Začneme se přesouvat do vesnice, pěší to vezme pravděpodobně ze západu, z lesa, vy to táhněte nějak podél cesty, ale opatrně, příjem. Charlie a Delta, rozumím, Delta se nachází zhruba severozápadně, teda severovýchodně, 150 metrů od té koty, 310. Nice. Nice. Ty jsi byl takhle celou dobu, víš? Já jsem to neviděl. No, ale takhle jsi běhal. Dobrý, nežeš teď. To je jedno. Trakýr? Řešiš kraviny, nemám trakýrok. Jdeme. Tam ten
přívěs. Naši, tamhle. Kurva. To prdele. Delto, bacha, máme tady nějaký APčko a stříleli už do lesa, tak bacha na to, přijem. No, Delta, rozhodně, to máš. Pojď. Vrace. Delto, jináč bacha, máme tam nějaký přátelské jednotky na východě, tak bacha na to, přijem. Žiješ, no, nebo? Delta, máme tady raketomečíky hnedka pod námi. Vážitě. Rozumím, pokud je to potřebný, tak se vzdávajte od vesnice, ať nám přijetíte a tečkem přijem. Termál čistý. Vydrž ještě. Charlie a Delta, rozumím, trošku se bojím teďka nějak ruce, manévr, když jste okolo, tak... A jednička Ačko zničený, náš pandur je vyřazený momentálně. Jsme ve čtyřech ve městě. Dobrý. Rozumím, dvojka kolem pozice, kolem toho panduru našeho na západní straně. Máme tady pilota, přijem. Rozumím, ještě jsme měli střelbu z toho lesa na jeho východě. A tečka zničuje, jo? Co to bylo? Rozumím. Nemáte tady někde nějakého mrtvýho? Tady ne. Nahoře na kopci. Tak jdeme, pojďme do lesnice mezi baráky. Tak jo, Delto, jdeme kolem tebe, jižně, do vesnice, přijem. Delta, přijem. Bacha, tady nějaký, spadlo asi, ať tam je nějaký nemák. Hele, tady má zbraně, jestli chceš. Viděl jsem ho, 1-7-0. Ale co teda? Charlie a Delta. Slyším tě, přijem. A už nic. Ticho, byl tím směrem. Na kont někde za tou nepřítel. Jdu zleva, jo, se podívám. Jasně, opatrně. Jo, pilote a přeživší pandur, kdyby jsi chtěl pořádnou zbraň, tak ti můžu dát svoji do pandura. Hamone, pojď. Neslyším tě, nezvíš? Pojď. Dej si to nahlasit. Běž se tam za barák. Tak jo, Delto, Charlie se přesouvá tady do vesnice, tak ať nejste tolik na ráně, tak se přesunte tady mezi baráky. Přijem. No, Delta rozumí. Ty vole, tam dva maníci.